Přeji dobrý den, já vás opět vítám u hry OMSI 2, neboli Omnibus Simulator 2. Nacházíme se ve Velkých Opatovicích na nádraží, nebo před nádražím spíš, přes ty stromy to není moc vidět, ale je to zase stará známá, nebo prostě lidem, kteří OMSI 2 hrají, známá mapa Velké Opatovice Knínice. Takže tu si dneska projedem. Ta mapa je trošku delší, takže ji projedeme jenom jedním směrem, ne tam a zpátky. Pojedeme tady s karosou C934 od Bodosu, teda od Bodosu. Ta je od ruského autora, ale jako vlaku společnosti Bodos. Bez elektronických panelů, protože to ještě neměli tehdy u těch autobusů, takže bohužel mě trošičku ruší ta ruská značka, ale to se nedá nic dělat, je to model od ruského autora, takže no, musíme to přežít. Tak, počasí jsem udělal trošičku, nebo nastavil trošku jiný, máme takový ranní pošmourno letní, teda počasí jsem dal, ať nejezdím furt jenom na podzim, vidíte, na okně už mám tady vodu, tak já nastartuju autobus, nechám to hořát, protože to určitě musíme ze všeho nejdříve. Tak, stěrače, no, já nevím, jestli to má smysl zapínat teď ještě stěrače před jízdou. Aby to chtěl spíš na nějakou pomalou rychlost, a kdyby já si vzpomněl, jak to bylo. To bylo nějaký kontrol V. Nevím teď. No nic, no, asi na to nepřijdu, nevadí. Každopádně nastavíme linku. Hele, no, trefil jsem to, tak vyjde, máme tam nějaký cyklovač. Tak, nastavíme linku, jízdní řád nejprve, já se omlouvám, vy to neuvidíte. Já jsem si neuvědomil při těch předchozích dvou dílech, že vlastně vy vůbec nevidíte to menu, ono je v dalším okně a já nedokážu nastavit OBS Studio tak, aby nahrávalo i to okno s tou nabídkou. Ale prostě já tady naťukám jízdní řád, jedeme teda z Velkých Opatovic. Pořadí 1, to kolik? Odjezd 533, to jsme akorát minuli. Pořadí 2, odjezd, kolik máš? 613, jo. Aha. No, tak to teda budu čekat asi hodně dlouho. No dobře, tak dáme těch 6.13, nedá se nic dělat, já trošku poboženu čas, že jo, to jako určitě. Takže 6.13 Velkých Opatovic do Knínic, podíváme se tady na jízdní řád, ten máme tady, hele. A jedeme přes Borotín, takže nesmím pak zapomenout odbočit na Borotín. A já se ještě nastavím panely ne, tady máme jenom tabulky, takže já to nastavím zase přes nabídku, což opět bohužel neuvidíte, ale je to prostě linka 251 a cíl je teda Knínice u B. Nevím, jestli je to u Brna, u Břeclavy, nevím fakt u čeho to je, nedíval jsem se a v jízdním řádě to není, tam je taky jenom Knínice u B. Takže bohužel, omlouvám se, ale fakt to netuším. Podíváme se, jestli ty cedule mám taky správně. Jo, Knínice u B, dobrý, linka 251. Tak, já musím samozřejmě opět tady přitopit, protože máme, to je zajímavý, a mám v autobuse méně než venku. Zvláštní, dobře. Tak. Akorát pak si musím včas vzpomenout a zase za to peníze stáhnout, protože jinak mě tady lidi budou nadávat a to bohužel je u mě velký problém, že já vždycky na to zapomenu. Tak já trošku poženu ten čas už teďkon, protože když máme teda odjezd až ve 6:45, tak tam klidně můžu dát nějakých 6 hodin už teď. A
A nebo tam dám 6.07 rovnou. Tak, OK. Jo, máme 6.13, máme odjezd, dobře, tak to jsem možná trošku přehnal. Se mi stačí ohřát autobus včas, ale to je jedno. Hold, budou chvíli v zimě lidi, nedá se nic dělat, ono se to trošku ohřeje snad. Tak, tady máme na prodeji znek tuhletu kalkulačku, já ji používat nebudu. Lísky budu vydávat normálně přes klávesu. Z toho důvodu proč, já vám to ukážu. Tady když na té kalkulačce slavný dám jízdenku, jo, třeba tady dám zlevněna, ne, nechci zlevněnou nějakou obyčejnou, tady třeba dáme denní jízdenku, se podívejte, co z toho vyleze. Papír s ruským textem, což jako opravdu fakt jako nemusím. Takže to budu zase vracet zjednodušeně přes klávesu. No a my pomaličku asi můžeme najet už, no, 5 minut dopředu, najet na stanoviště. Ale konec konců proč ne, ale jestli mám stát tady nebo tam, to je jedno. Takže já rozsvítím, zařadím, odbrzdím a musím si pošouhnout pedály tak nějak rozumně a jedem. Co mi to tam svítí, to žlutý. Já bych měl ještě, já už to zaslo. Tak, takže tady popojedu. Nelíbí se mi ta palubka, že je takhle vidět, ten pohled je takový nepříjemný pro mě, jo? Že je takhle vidět jenom ten kousíček. No tak snad to nějak přežiju, jo? To už vím, co to je prokus brz, to je ABS-ko. A já si budu muset asi přenastavit ovládání, jelikož mě to tady teda pěkně blbne. Jeden čistotní lístek, prosím. Jo, jízdenku chcete, madám, dobře, tady ji máte, tady máte zpátky. Jednu jízdenku, prosím. Dobrý den, tady máte lístek. Jeden čistotní lístek, prosím. Dobrý den. Dobrý, tak. Tam tady zase zavřu, ať se nepouštíme zimu zbytečně. Ještě máme 3 minuty do odjezdu. Teplota je zatím nějakých 17, takže já už to pomalu stáhnu tady na půlku, aby jsme zase nedobili až moc. A tady můžu vypnout tohleto, tak. A teď jsem něco říkal, jo, to ovládání, já si to budu muset podívat, ale asi já jsem myslel, že jsem to měl tam nastavení. Uvidíme, game controller. Zase než se mi to, jo, Thrustmaster. Tak, a mám, tady mám brzdu progresivní, tak proč to, nevím, dobře. No tak asi to bude zajímavé ta jízda, no, ale tak co se dá dělat, ale. Tak, jaký máme čas, ale. Jo, tady někdy tyhle ty pohledy, tyto přiblížení je nastavený dost šíleně. Jo, já nepotřebuju takovýhle extra pohled na tlačítka, jo. Mně by se líbilo, kdybych měl prostě nastavený třeba takovýhle pohled, ale prostě. Jo, z tohohle, já si s tím samozřejmě můžu hejbnout, ale nemůžu to oddálit, že jo, takže to je mi na kočku v podstatě. Tak, ten tady pán asi jenom obchází, nevím, co tam slídí, ale ještě máme do odjezdu chvilku, ještě 2 minuty. Tak já to o minutu šoupnu, protože se mi tady nechce čekat. Tak, ještě někdo přišel. Nevypadá to, takže asi za chvilku jedem. A první velký problém je, že já to tady musím otočit o středu leva. Ale když se podíváte, jo, tady, tak já tam nevidím dozadu vůbec. Takže to bude trošičku, jak se říká, održku. No. Tak, nikdo, já si myslím, že asi můžeme už vyrazit. No, ještě ne, ještě bych byl předčasně, tak já počkám, opravdu to už je jenom pár vteřin. Tak skoč tam 13, skoč, můžem jet.
Tak, ty tady snad jenom obcházejí. Tak, máme to tam, super. Takže odbrzdíme. Ostře doleva. No a teď teda se dějí vůle, nevím koho, páni Krišny nebo kohokoliv, a hlavně mi tam nepošli auto, prosím tě, protože jinak to bude velké barabům asi. Stejně mě za chvíli nejspíš začnou nadávat lidi, protože to asi vemu v obrubník. Tak. No a hlavně jsem teda zvědav na to brždění, protože to bude asi na tom mokru docela ostrý a já to neumím nějak víc zjemnit. Tam dal právě ten progresivní účinek na brzdu, aby když na to šlápnu, aby to hned... Nemohl byste trošku slušně? No mohl bych jet slušně, kdyby tam nejelo to auto, hoši, víte? Tam se na ten obrubník, jinak bychom měli na začátku nehodu. Hele, asická Avě. Tak, kam jedem dále? Tady asi doprava, že? Ale jo, šipka se schovává za stromem, tak. Ale jo, ono to s tou brzdou nějak půjde. Zase, nevidím tam vůbec nic, jo. Tady jede auto, já ano, v zrcátku něco vidíme, ale... Dobrý, hele, pryč odsuď. Tak, myslím, že tahle mapa má sice hlášení zastávek, ale co jsem si četl v Readme mapě, tak nefunguje, bohužel, není, autor ho nenastavil v tom off souboru, který je určen jenom pro tyhle ty tabulky. Jo, je jenom u toho, co je určen pro buse panely, takže bohužel my jedeme bez hlášení zastávek, ale to si vynahradíme příště, zase pojedeme nějakou měst. Tak a teď jsem, teď kecám a tady jsem už vzal obrubník a už se to lidem nelíbí, už chtějí vystoupit. No jo, bylo to už ve větší rychlosti, ne. Nic, tak, takže tady máme naši první zastávku. Před železničním přejezdem. Já už asi začnu zbrzdit. Takže některý lidi nám utečou, protože se jim nelíbí můj děsivý styl jízdy. Ale některý zase určitě nastoupí. Dobrý den, tak tady máte jízdenku. Tak dobrý, tak já se podívám dozadu, jo, už tam nikdo není, tady lidi všichni radši utekli. No a my jedem dále a tady to bude zase zajímavý, protože křižovatka a ještě přejezd, jo. No, a samozřejmě jede auto za autem, jako na potvoru, že? Ale tak snad teď honem rychle, než něco pojede. Samozřejmě, že takhle zajíždím do protisměru, ale musím. Mám dlouhý autobus, nemůžu to otočit jako auto kolem patníku, že? A to ještě jedu s kratším, jedu jenom s 11-metrovou karosou, že kdyby jel s krosovým, tak už mám nějaký 12-metrový nebo 12,8. No jen tak mimochodem, když už jsem teda narazil na to téma krosové, prosím vás, nečekejte ode mě autobusy placené, jo, jako je třeba právě ten Iveco Pack. Ono, je to krásný, jo, je tam autobusů v tom, nebo verzí autobusů poměrně dost. Ale mně přijde trošku nesmyslný nebo nefér dávat vlastně za addon do hry víc, než dneska stojí ta samotná hra. Jo, takže jako nejsem proti tomu kupovat addony do her. Kupoval jsem si DLCčka do ETSka, kupoval jsem si do SnowRunneru, že jo, kupuju si DLCčka do Carmen Mechanic Simulatoru, ale říkám, dát, já nevím, 20 euro, nebo kolik to stojí ten Iveco Pack, což je, že já nevím, něco přes 500, jo, za pár autobusů,
Takže jediný moderní Iveco, asi, který máme k dispozici, je to LEčko linkový, který někdo teda, teď nevím, kdo to udělal, myslím, že Andy něco se jmenuje, ten modelář nevím. Takže s tím se určitě projedeme, ale jinak ty placený asi moc používat nebudu. Tak, tady odbočím doprava přes přejezd. Já radši přibrzdím. A teď musíme doleva. Ty jste si všimli, protože jedeme přes ten Borotín, jo, a ten je vlevo. Takže jedeme tady. Já budu muset, až zastavíme na další zastávce, zkontrolovat tu teplotu. Jestli se mi už cestující tady nepečou. Já doufám, že to není tak drastický. Máme tady krásnou rovnou silnici, jak to můžeme rozjet. Ono mám, pokud mě paměť neklame, tak tady je poměrně dlouhý úsek, kde žádná vesnice nikde není. Přijedeme až za delší dobu někam. No, je to tak. Akorát teda musím dávat bacha kvůli tomu mokru, že? Bych musel dělat nějaký prudký manévr, tak by to asi nemuselo skončit dobře. Tak, radši před zatáčku trošku uberu. Ona není velká, pravda. Kdybychom měli kliku, tak bychom potkali tady i vláček, jo, jezdí tady po té trati, ale autor sám píše v readme, že nejezdí často, takže ta šance, se obávám, že není tak moc velká potkat. Tak si budu muset podívat na jízdní řád, protože já se obávám, že jedu moc opatrně a budu mít sekeru zpoždění, ale uvidíme. Tak další přejezd tady máme. A tentokrát odpočujeme, tak já musím to zbrzdit. Nemůžu tam vlítnout 70, to by asi nebylo. Tak, tady máme zastávku, která je sice na znamení. A mě nikdo znamení nedává, ale já tady stejně pro jistotu zastavím. Podívám se dozadu do autobusu, jestli tam nikdo, no, takže ani nebudu otvírat dveře, jedem dál. Tak. Jinak já jsem tuhletu mapu předtím nejel, jel jsem jednou, protože tohle video už natáčím bohužel podruhé, poprvé se mi to nepovedlo. Ne z toho důvodu, že by se mi nepovedla jízda, o to bych vás neošidil. Jo, kdybych to nabořil nebo tady něco způsobil, nebudu vám to tajit, klidně vám to ukážu. Jo, ale problém byl spíš v tom, že jsem si před nahráváním zapomněl změnit v OBSku rozlišení. Takže já OMSy mám na jiný rozlišení než ostatní hry právě a takže tam nebyl celý ten obraz, jo, byl tam, z té palubky tam byl vidět jenom šedivý kousek třeba a to by se vám asi moc nelíbilo, takže proto jsem to radši zahodil a natáčím to podruhý. Takže jenom chci říct, že jsem to jedu podruhý a poprvé se mi stalo to, tak teď jsme asi v tom Borotíně, nejsme, teď jsme v Knínicích, jo, to je směr Knínice, já už jsem se lekl. Teď teda nevím, jestli jsem ten Borutín neminul. Nebo jestli to byla ta zastávka tam u toho, ta na znamení. Zdař Bůh, tam nado mě. Takže tady, ona ta navigace někdy tady je taková složitá, protože ono to ukazuje šipku, já už se děsím, že mám odbočit a ono ne, ono je to jenom jako totáčka. Ale abych se vrátil, co jsem tady furt to začal říkat, nedořekl jsem to. Jak jsem dojel poprvé, tak jsem dojel na tu konečnou, ale neobjevil se mi ten jako sumář jízdy, takže to znamená, že jsem něco musel asi vynechat nebo nedodělat, já nevím. To jsem zastavil na špatném místě, nechápu, tak tady máme lidičky. Tak.
Takže zabrzdíme ruční brzdu, poslepují najít, to je jaksi bohužel trošku problém, ale... Tak pojďte, lidičky, pojďte. Tak, chceš jízdenku, tady ji máš. Dobré ráno. Dobrý. Tak jízdenku, tady máš zpátky. Zavřem, podívám se na tu teplotu, no jasně, už máme 23 stupňů, takže já to dám na to, na studený vzduch. Nebudeme už přitápět. A naopak tady můžu pustit střešní, no, střešní větráky pustit můžu, jo, ale já bych měl tady otevřít tohle, tak. Jinak to jaksi nemá efekt totiž. Tak, takže jo, ještě jsem se říkal, že se mrknu na ten jízdní řád. 6.23 je a Borotín... Aha, hele, my jsme v Borotíně vůbec nebyli. Aha, tak to bude ten problém. Já jsem nějak Borotín vůbec nepostřih. Já jsem byl jenom ty Cetkovice, železniční stanice, teď jsme v Cetkovicích. A já jsem teda úplně minul Borotín, no, tak to z toho teda země cestující budou mít radost. Nic, no, tak tím se to vysvětluje, proto jsem to minule ani neto, no, ne. Tak já vůbec nevím, kde je ten Borotín. Ale, no, trošku škrtnu obrubník a už budete tady prskat, jo. Kdybyste mě nadávali, že jsem minul Borotín, to bych chápal, ale... že tady škrtnu obrubník, to by vám zrovna vadit nemusel. No, tak budem mít neúspěšnou jízdu, protože... jsem minul zastávku, jaksi. Tak já si pak musím to v klidu někdy zajet, protože vůbec nevím, kde ten Borodín je. Jsem asi teda měla ty křižovatce jet rovně a neodbočovat doleva. Asi jsem si to v tom spěchu špatně přečetl. Už někdo chce radši vystoupit, zase jsem... nelíbí můj styl jízdy, evidentně. Jsem ani nedivím, no. Tak jako fakt, teda Borotín buď zmizel z povrchu zemského tady v mapě, alebo jsem měl úplně jinou, než jsem měl jet. Zajímavý, že se takhle občas setmí, zvláštní poněkud, ale dobře. Tak, kam jsme to přijeli teď? Světla. Teď jsem trošku přejel, začal jsem brzdit moc pozdě. Ale oni do ten kousek dojdou, budou muset. Jeden přestupní lístek, prosím. Ah, tam se trošičku přehmát. Jednou celodenní jízdenku, prosím. Jo, tady ji máte. Tak jedeme dále, no, ale říkám, nemám radost z toho, že jsem minul tu zastávku. Tedy opravdu ne, tak. Tak, že... vidíme z další vesnice, no a příští už budou asi ty Knínice, co vám. Jinak jako aspoň vidíte, že opravdu vám nechci zakrývat svoje nějaké chyby, jako právě, že jsem minul vesnici,
kdybych jako si zakládal na nějakém svém bezvadném... Ajajajaj, tady to nedopadne dobře. No jo, no, já vím, no. Od jsem najel jak prase, no. Tak. Kdybych si zakládal na nějakém svém imidži, tak bych pochopitelně to nahrával klidně znova, aby to bylo bezvadný, OK, bez chybičky, ale... Protože si myslím, že i ty chyby k těm hrám patří, tak vám to za toho nebudu. Nikde nejsme neomylní a koukat se na videa bez chybičky si myslím, že by každý časem omezil. Jinak další věc, nechci se jako vytahovat, ono to asi tak trošku jako vytahování možná bude znít, ale když vidím ten model toho autobusu, ty karosy, tak vám můžu říct, že já jsem kdysi dávno dělal modely pro hru Virtualbus, což se hrálo, byl to taky simulátor autobusu a hrálo se to před tím, než nějaký OMSI bylo vydáno. A bylo to teda samozřejmě graficky mnohem jednodušší ta hra. Ale ten model je velice mi povědomý, protože evidentně to vychází z toho, co jsem já dělal do OMSI právě. Ano, jsou tam samozřejmě ta palubka, tu jsem neměl takhle vymakanou a stěrače taky nevypadaly takhle dobře, jo, ale ten základ prostě poznávám, no. Tak. A znovu říkám, neberte to jako vytahování, spíš jenom takovou zajímavost, že se mi vrátilo víceméně něco, co jsem před hodně lety dělal. Tak. Tak jo, takže můžeme pokračovat v krasojízdě s tím, že teda bohužel na konci nebude mít žádné shrnutí jízdy, protože jsem vynechal zastávku. Hlavně, že tady máme vlevo hezký držák na mobil, no, i když dneska bych tam ten smartphone asi nenacpal. A to by bylo asi potřeba trošku větší držák. Jo, jinak já teď nevím, jestli jsem to říkal, ale tuhletu linku už dneska nejezdí autobusy od BDOSu, jo, ani karosy. To už se všechno na Moravě povyřazovalo většinou, protože k nějaké krajské regule, že jo, stáří autobusu a podobně, výběrová řízení, takže teď tam jezdí sorky od dopazu, myslím. Tak. A tak to ještě nebyla poslední vesnice, evidentně. Ještě jsme mimo, takže to nevím, co to bylo, nekouk jsem se, ale... Ještě to nebylo náš cíl, to bude až tohleto možná. Ne, taky nebude, to taky vypadá jako... Ty vole, ten traří, nemohl bys jít trošku pišně. Jo, to víte. Natrhli jste na řidiče dobytka, tak. Nemám tu trasu naježděnou, jo, takže se omlouvám, ale prostě bohužel občas brzdím na poslední chvíli. Tak teď nevím, jo, hele, paní, zastávka na znamení, ale znamení nikdo nedal. Dobrý den, přeji. Tak, každopádně, paní jsme teda nechali nastoupit a my můžeme jít dále. Už nám toho moc nezbývá určitě, podle času, myslím, nikoli podle jízdního řádu, protože na ten jsem se opět nepodíval. A tady máme nějaký rybní kakňák, nebo spíš požární nádrž. Tak, tady musím spíš brzdit, než přidávat, ale tady máme nějakou poštu, nebo co to je, potraviny čertví.
spíš obchod. Tak tady odbočujeme doleva, to je asi náměstí místní. Jo, tady máme zastávku, kde nejspíš všichni vystoupí už a na konečnou nikdo nepojede. Takže tak to většinou bývá. Tak. Tak ne, zase někteří naopak chtějí nastoupit. Zvláštní, ale dobře. Budu cestovat celý den, takže potřebuji správný lístek. Však vy víte. Zpoždění, jo, no jo, no, tak to víte, ale podívejte se na počasí. Se omlouvám, ale to je 28,4, to jo, tak to teda, hele, jako nevím, ale co teda mám dělat, jo, už je 28 stupňů. Otevřít okýnka budu muset některý, no, nedá se nic dělat, když je tam takový vedro. Snad to trošku pomůže, no. Tak jo, takže jdeme dál. Stejně už jsme skoro na konci, tak co? Projedeme vesnicí a někde na konci je otočka železničního přejezdu a což je, myslím, zrovna tady, u té haly, tady nevím, co to tam je, jo, už tady máme odbočití doleva, vláček jsme nepotkali, bohužel. Tak já teď nevím vůbec, kde přesně je ta výstupní zastávka. Značka žádná, tak já to otočím až tady vzadu. Hele, vláček, jsem o něm mluvil a akorát ho slyším. Jo. Tak to je dobrý vtip, jasně, dobrý, vláček na silnici asi nebude to pravý. Trošičku, jak jsi si spletl cestu, myslím, ne? Tak já vás tady teda vypustím, lidi. Tak lidičky nám vystoupí hezky a říkám, konec cesty se bohužel neobjeví, jelikož jsem vynechal tu zastávku. No. Takže já zruším jízdní řád, tím ukončím jízdu. Vám poděkuji za pozornost, doufám, že se vám moje video teda i s tím renoncem líbilo a pokračování zase hold někdy příště. Tentokrát zase si dáme městskou linku, nevím, máme na výběr dvě zatím, buď to můžeme si dát to Ústí nad Labem, anebo zase Prahu, nebo ještě možná najdu něco jiného. Uvidíme, zatím se mějte krásně, no a ahoj.